když je nejistý a takovéhle věci. Mm-hmm. A co dalšího ještě, dejme tomu, to je momentální nálada, ale co z charakterových vlastností se dá ještě poznat po hlase? No tak já si myslím, že poznám, když je někdo třeba dlouhodobě jako nešťastný, že to je prostě rozdíl, ale to není jenom ten hlas, to jsou ještě další věci. Ten člověk vám třeba jinak stiskne ruku, jinak chodí, jinak zavírá dveře. Mm-hmm. Mě třeba strašně baví pozorovat, jak lidi míchají kafe nebo jak zavírají dveře, protože to dělá každý jinak. Aha. A z toho se dá taky něco poznat. No. Nebo když ten člověk třeba se cítí, jako, že nežije v dostatku, když třeba nemá dost peněz, mm-hmm, tak si myslím, že se chová taky jinak a jinak mluví. No tak to je fakt úžasný, co všechno se dá z hlasu poznat. Nás teda čeká ještě nějaká písnička a potom si uděláme takový závěrečný shrnutí toho, co jsme si tady všechno řekli, a samozřejmě pozveme ty lidi znova, protože opakování Matka moudrosti, znova na ten zítřek. Co ty na to? Těšíme se. Tak se těšíme. No a zahrajeme si Kim Wilde, Kids in America. Jdeme do toho. Dopolední M-Rádio. Nechte se naladit. Looking at